Takže čau lidi, máme tu nové video. Dneska to je video a reakce na můj první kanál. Takže se ho tady vyhledáme. Tak, Marča si na fd. A dneska se půjdeme podívat, co jsem natáčel za cringe vlastně. Takže dáme, do prdele, dáme si tady parkour. Tohle to video. A jdeme na to. Tohle natáčel vlastně můj brácha. A ten začátek jsme naplánovali, že já tady vyběhnu a tohle. Takže tohle to bylo v plánu. A jdeme se podívat na to video. Takže 3, 2, 1, no. Jdeme na to. Omlouvám se za ty zvuky, vole. A jdeme na to. Myslel jsem si, že dostanu copyright za tu hudbu. Kámo, fakt je to trapný, ale. Ještě tady vzadu na tom triku. Ještě vzadu na tom triku jsem měl napsaný tary a můj brácha říkal, že ty vole, ten kdo to uvidí si bude myslet, kámo, že nemáš na taryho merch. No. Jdem dál. Já tady to přeskakuju, kdyby jsem spadnul do nic, ty vole. Hej, jak to tam spadlo ještě? Ta hlína. Tak teď udělám ten kotel. Teď se rozebu. Jo, tady je můj kocour. Tady. Jak žere tu trávu, ne? A tady dělám kotoul. Tak a teď se rozjebu. Ach jo. A teď. Zvedl jsem se. Hrál jsem si na strašného taryho, no jasný. Tak a tady, tady to. No, normálně fixou jsem si. Na triko bílý načmáral tady. Kámo, proč jsem to dělal tohle? To bylo trapný. Já vím, já... Omlouvám se, já tak za rok, za dva si budu dělat prdel i tady z téhle reakce. Jako tu reakci, co točím teď, tak za rok, za dva si z toho budu dělat prdel taky. OK. Tady ležu na těch schůdkách, ty jsou na dvoře furt. Pořád. No a tady Koukotovi se to vyplo. OK, no takže tohle to bylo první video. Je, jaká reklama, kámo. No a my se jdeme podívat na druhý video. Tak, takže budu mít pro vás hamburgery a to je strašně cringe. Cringe to je cringe, ne? Ani to vidět nechci to video, kámo. Tak je to cringe, ale budíš, dělám to pro vás. Možná teď to nepřežiju, ale... Čo se jde, máme to mám? Proč ty vole, já to nechci vidět. Já to dám nic na hoc. Teď se podržte. Teď se podržte, kurva, teď se fakt podržte, ty vole. No tak to řekni, vole, co ti trvá. Já budu mít hambače, teda, jo, prostě, kapete. Tak jo nebo ne, vole, tak, tak se, vole, rozumíš. Čo se? Se rozmyslím, no, vole, kámo, já ještě natočím, vole, vodu, která vypadá jak bažina, super. Jo, tak v čem to spočívá? Bylo to zelený jak bažina. Asi budu prodávat hambače. Já to nepotřebuji vidět. Na pantoflí už padím, na škvarím, prostě. Ty pantofle? To si ani nepamatuju. Ani na ní vlasek roky, co vole, jak to tady vypadá. Ach jo, teda, co já jsem to dělal? Jo, jdeme si přečíst ještě
krásný popisek, kde bylo miliard, prdolo, kde bylo miliard chyb. Takže lidi, v úterý vydán video, tam se dozvíte ceny hambačů, já to čtu i s těma chybama, takže jestli teď jste si řekli, to je kokor, on přečetl vydán, a ne vydán, tak to čtu i s těma chybama. Takže lidi, v úterý vydán video, tam se dozvíte ceny hambáčů pro vás, jenom vám jeden zadarmo, normální, jinak další s tatarkou třeba za 10 korun, vole, hrál jsem si na Jirku Krále, tak... Kámo, brzy. Já jsem si fakt hrál na Jirku Krále. No, a co nic, já jsem smrk, tak aby jsem viděl, nevím. A co s ním dělám, vole, proč jsem to tak otáčil, jak buzerant? Já jsem ale budu prodávat prostě hamburgery. Budu prodávat, vole, pak jsem nesehnal ani housku stejně, takže, vole, budu prodávat hamburgery, ale nemám ani housku, takže, vole, kámo, to bylo tak cringe, vole. Já se na to nechci ani dívat celý, chápeš? Máte, já nevím. A prostě... Kámo, co to bylo, ty vole, co? Že tam mám smet, který jsem tam udělal. A teda... Ne, počkat, co zase ne? Když dáte tam nějaký lepší... Prej, počkat! Majte prostě tak... hamburger bude lepší a lepší, že... Mám... Na nás, no pičo. A budou nějaké videa z Granny, ještě to je jasný. Jo, budou videa z Granny, ale u toho prvního videa ona šla nahoru, vole, já jsem se tam malem posral a vypl jsem to video. Takže budou ještě videa z Granny, nebojte. Ale už rok jsem nenatočil video z Granny, ale bude video z Granny. Vím, asi jich bude ještě hodně, uvidíme. No jo, prý tam bude maso v tom hambáču. Nebo ne, to jsem ještě neříkal teď. Jak se to povede, protože jo. Já se bojím tam mát s takým kráne. Ne. Takže. No, tak. Ty vole. Za chvíli řeknu nejvíc cringe věc, u který se prostě vole, nevím. Já o tom nic nevím. Ne, nevím o tom nic. Klasika spočíná pro vás, bude tam jistě nějak, jestli na fde, prostě to bude takový dobrý hamburger pro mě s rančetem, si myslím. Teď. Každopádně maso. Bude to dobrý, bude to s rančetem, bude tam maso, vole, ale nějaký maso, vole, vyseru se a mrnu to do bůlky, nebo co jako. A když ženu, tak jo, to záleží, když jim vezme ten šán. No to teda, dneska nebudu jezdit pro vás nějakým autem, že? Kam? Nebo třeba autobusem. Proč? Nebo když bylíte tady někde poblíž Rosic, tak prostě normálně, já třeba tady někam dojdu a prostě vám to dám. Já jsem si to představoval asi takhle. Půjdu do McDonaldu. Jo, a já jsem tam... Já točím video. A já jsem si to asi představoval nějak takhle. Půjdu do McDonaldu, řeknu jim tam, vole, tam začněte mi dělat burgery, vole. Pak jsem tam ještě říkal něco s lístečkem, Marťa se na FD, že k tomu bude lísteček Marťa se na FD, tak ještě v McDonaldu. Jsem si to představoval takhle, přijdu tam, nachystejte mi burgery, začnete mi dělat burgery. Mrnete mi lístek, Marťa se na FD, vole, ustříhnete kus papíru, fixou tam, vole, napíšete Marťa si na, kurva, Marťa si na FD, mrnete to a půjdete do prdele. Takhle jsem si to já představoval prostě, že tam, vole, přijdu do McDonaldu, řeknu jim,
Hele, vole, začnete dělat pičo burgery, ani nevím, co do toho chcu a to. A ustříhnete kuč papíru a na to napište Marťa se na FD a pak prostě, vole, nevím, prostě. Jdem dál, vole, já to nedodívám celý. A je tady zima. Já to stříhnu. Já se tě obě nahmám, tak... A když tak nějaký další den, třeba v který vám a natočím video a řeknu vám tam ceny. Záleží, co budu dělat. Možná už to budu chytit. No tak, ale... Rozhodně jo. Ty vole. Nedívám se, že mám odběratel, takže nevím, kdo mi těch volaj kde dělal, že? OK, nechci se na to dívat celý, končím, vole, je to cringe, pobliju se s tou kámo, seru na to, nebudu, ne, nepřemluvíte mě, nebudu se na to dívat celý, pro tohle video by to bylo všechno, a zatím čus a dlouho nevím, kde video, protože já se musím zpamatovat, čus.